Zdravím vás, dobří lidé. Určitě jste se, nebo nevím, no jestli určitě, ale myslím, že na tuhle misi jste se hodně těšili, že jo, protože jí je jakoby hodně těžká, jak už jsem prostě popisoval minule, ale to vy určitě víte, prostě kdo má rychlý komp, tak tuhle misi si nezahraje, pokud nesníží nějak prostě nastavení v kompu. Já jsem to udělal ve Frapsu a dal jsem 10 snímků za sekundu. Jde samozřejmě, jak jinak, o úkol vybuchující celeste, jak jste si mohli ostatně ze snímku povšimnout. A řekl bych, že půjdeme rovnou do hry. Věnoval jsem tomuhle úkolu speciální part, protože si chci zbytek samozřejmě mafie vychutnat plynule, že ano, při nejhorším nějakých 30 snímků, takže myslím, že 10 snímků, když takhle hejbu myší, že je to tak akorát, abych ten úkol udělal. Není to jako zase málo, aby se mi to sekalo úplně, není to ani moc, abych to neudělal ten úkol. Je to, myslím, akorát. Vím, že Marty, že to dělá taky na hodně dlouho to nastavení, nebo ne hodně dlouho, ale taky než na to nastavení přišel, tak to chvilku trvalo. Tak prostě ten úkol zkusíme, no. Kdyby to nešlo, tak bych rozhodně dal, ještě snížil ty snímky, ale já myslím, že to půjde. Dovez tohle auto na určené místo, no. To je jediný, co ti řeknu, jo, prostě. A samozřejmě hrajeme s Mafiakonem, to což znamená, že máme zrychlení. No, tak to... tak to je, tak to jsem přesně nechtěl tohleto, tak to je bezvadný, tak už to můžu rozsekat, protože už mi hoří auto a už mi za chvilku bouchne. Zrovna, když to chci překlopit na střechu, tak se to nepřeklopí. To je mrcha. Ale nevadí. Jdeme do toho znovu. Bylo mi jako úplně jasný, jo, že bych to nedal na první pokus. To nedávám nikdy, jo. Ještě jak se takhle divně seká, ale... No, to bouchlo docela blízko za mnou, musím jít trošku rychlejc, ale zase abych to stihnul nějak ukočírovat to auto. Fuck! Co dělá do prdele? No tak to je bezvadný. To je bezvadný tohleto. Co, viděli jste to? Já si prostě jen tak zahne doleva, že jo, žádný varování. Nazdar, co ty lezeš do toho auta taky, babi, chceš chcípnout? Jo, bezva. Sebevrazy for the win. Jo, bezva. Už mám auto nakřáplý, teď nevím, jestli s ním dojedu. Jako, takhle, mohl jsem si nechat těch 30 snímků a dojet to s Mafiakonem, jo, protože... Přece jenom dá se to, už jsem to udělal, ale... Sorry, teď jsem se musel soustředit na víc na řízení než na komen. Jako, dá se to udělat, jo, s těma 30 a s Mafiakonem, s tím zrychlením, ale je to jako hodně, hodně těžký. A rozhodně bych s tím tady nechtěl ztrácet 30 partů, no, tak už jsem zase mrtvej. No, bezvadný, takže teď to zase naperu. Ne, když prostě člověk chce, tak to nikam nepřeklopí, jo. To je hrozný. Jak jsem skočil do vody a zároveň bouchnul. Se ten nárazník vznášel na vodě. Ach jo. Ono je jako, jak se to seká, tak to zase skoro ale nejde řídit, jo. Ale jako zase, kdybych to už dal víc, třeba 15 snímků za sekundu, tak už to jako bouchá strašně za tím autem. Tak, teď jsem to musel zase se soustředit, sorry, no. To bouchá prostě strašně za tím autem, když dám víc snímku za sekundu, takže to nebudu dávat. Zase, vole, sebevrazy. Foto, viď. Ten pojede doleva, ne? To víš, že jo? Ten přejde do pruhu.
Tak, teď tu musím vybrat tu zatáčku a rychle jet. Teď to rychle rozjet. Tak, tady to možná vohnu o stěnu. A jedem. Jedem rychle. Sorry, já teď nemám moc co říkat do prdele, ten mi tam musel vjet, viď? Ten mi tam prostě musel vjet, to je takový... Takový trošku pan Škarohlí, že ano? No, dobrý, fakt dobrý. Ten mi tam prostě musel vjet, ten... Posraný, já už ani nevím, jak se jmenuje, Thor. Ten tam prostě musel vjet, ano. Bez toho by se tahle hra neobešla. Ty vole, tak už jsem v protisměru, no dobrý. Fakt skvělý, takže teď to můžu zase obrátit. Ty vole, obrať to, ne, když člověk chce, tak to prostě na tu střechu neobrátí a nikdy, ani kdyby se posral, tak to na ní prostě neobrátíš, ne. Ne, když to chce prostě urychlit, tak to na tu střechu neobrátím. Hele, ono je asi úplně jedno. Asi je dobře, že jsem udělal jakoby samostatný part pro tohle, protože to bude tolik failů, že pro ty, kdo to chcete vidět jako udělaný správně, jenom správně, tak se prostě přetočte na konec videa a tam bude ten prostě ten správný pokus, no. Já tam prostě tyhle ty faily nechám, tady s tím nic nebudu dělat, protože no to ani není takhle... Tyve, já si to snad přepnu. Já si to snad přepnu zpátky do těch 30 a zkusím to dát normálně. To je otřesný tohle. A nebo nepojedu tak rychle, no, abych nedělal faily. Ano, prokletý Thor. No aspoň se vám tam hodil bombu, aspoň jste umřeli. Parchanti. Tyhle ten určitě pojede doprava, no. Tak nejel, protože já jsem taky nejel, že jo. Hej. Ale takovouhle utilitku bych docela v Mafii potřeboval, že jo, normálně jakhle. Až by vás honili fízlové, tak byste si normálně pustili za sebe bombu. A byli byste v pohodě. Jim by to bouchlo na kapotě, že jo, a pak by bouchli někde cestou. No. Tak, teď to nesmím tolik přehánět v tom tunelu. Musím to hlavně udržet na silnici, toho zmetka. Nesnáším celeste, ale... Ty vole! No tak to si jáš! Ne, já tomu ujedu, já to stejně ještě zkusím. I když už to auto nejede, tak já to ještě zkusím, než mi bouchne. Zkusím to dodělat prostě tu misi, protože... Ty vole! Teď mě jako hodilo do smyku, co? Hej, kam to jede? Ty vole... Tak ale to si fakt dáš srandu tohle. Dojedu to, dojedu to. Pak. Hej, já jsem to dojel normálně, s rozplákaným autem jsem to dojel. AKA. Takže hra byla uložena. Já to zkusím sklopit a ty FPSka dát zpátky, ale nezaručuju, že to bude úspěšný. Ale hra byla uložena, takže se s vámi zkrátka uvidím po malý pauzičce, až to dám FPSka do normálu. Takže zatím, no. Takže jsme zpátky, FPSka v normálu, že ano, přesně tak, jak to mám rád. Boom, head, groin shot, chest shot, prostě úplně všechno ti dám, ty zmetku. Nechte mě na pokoji. Běžte si po svém. Jak furt...
Já mu sice nakládám, ale on furt vinčuje svoje věci, že jo. No to je jedno, abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct. Hele, ani tolik moc to nehoří, jak jsem myslel. To je jedno. Dali jsme to. Hej! Já nemůžu nastoupit z místa řidiče? Co to bylo? No to je jedno, já nad tím nebudu koumat. A jsme i blízko u mýho parkoviště, takže... Ano, dali jsme tedy vybuchující celest, což byl tedy poslední úkol extrémní jízdy. A teď už se můžeme těšit na nic. Ne, to byl for. Samozřejmě z mé strany se můžete ještě v Mafii těšit na různé bonusy. To, co jsem... Já pojedu domů a zatím vám budu říkat. Jak říkám, z mé strany se můžete v Mafii těšit ještě na bonusy, prostě to, co jsem vystřih z normálních misí a takový blbosti, nebo nějaký blbůstky, co se mi přihodili při hraní. Potom samozřejmě budeme dělat jenom nějaký trolling, třeba policajtů. Samozřejmě všechno s Mafiakonem, jo? Nebojte se, Mafiakon neopouštím. Mafii už tuplem ne. Určitě toho bude ještě ne málo, možná ne už tolik videí, co bylo doteď, ale... Jedu správně? Jo. Možná ne tolik videí, co bylo doteď, ale rozhodně se nemusíte bát, že bych úplně zanevřel na Mafii, občas určitě nějaký... Kde mám dům? Tady. Občas určitě nějaký to video přidám, že jo, hodím k dobru. Pokaždý, když budu hrát Mafii a vzpomenu si, budu natáčet, udělám nějaký koment určitě. A já nevím, no. Je mi prostě líto, že už jsme udělali jak normální kampaň, tak extrémní jízdu a je to všechno jakoby to hlavní za náma. Sice ty kravinky jsou před náma, ale takový ty hlavní věci jsou už za náma, no. No což, tak co mi povíš? No, zajímavý. Ale jak říkám, nebojte se, že končím s Mafií. Jenom máme za sebou všechno to hlavní, takže ještě jednou to uložím a pokud se vám líbilo video, nebo ostatní videa, dejte lajky, odběry, napište pěkný komenty a určitě se s vámi budu těšit u mých dalších videí, u mých dalších let's playů a oficiálně vlastně zakončuji videa na Mafii, ale neoficiálně to samozřejmě pokračuje. Takže nemám co dodat, zatím se mějte, čus.